den a vítám vás u dalšího videa o cashování na kanálu Zetech. Mám pro vás několik dobrých a několik špatných zpráv. Dobrá zpráva je, že budeme mít nové studio po stěhování pakety do jiných prostor. Špatná zpráva je, že zatím to studio je poměrně velká a úplně prázdná místnost, čemuž odpovídá i kvalita zvuku a navíc tady nemám ta správná světla, takže ani s kvalitou nasvícení to není úplně ideální. Takže promiňte mi prosím nízkou technickou kvalitu tohoto videa, na vylepšení se pracuje. Nicméně téma, o kterém budeme dneska mluvit, je natolik zajímavé, že myslím, omluvíte i neúplně optimální kvalitu technickou. Protože si budeme povídat o tom, jak můžete využít tu memory cache infrastrukturu, která je standardně v ASP.NET nebo v .NET Core, pro cacheování svých vlastních objektů. Zatím jsme si povídali o tom, jakým způsobem můžete využívat output cache, to znamená, jak můžete cacheovat fragmenty HTML, přímo vygenerovanou odpověď pomocí elementu cache. A nyní se podíváme na to, jak můžete tu samou infrastrukturu využít k tomu, abyste mohli cacheovat nějaké svoje vlastní datové struktury, svoje vlastní objekty a pracovat s nimi v kódu. Protože velice často nechcete generovat to vygenerované HTML, nebo nechcete cacheovat to vygenerované HTML, ale chcete cacheovat nějakou odpověď, která vám přišla z backendu, abyste s ní mohli dále pracovat. A k tomuhle účelu můžete tu memory cache využít taky. Pojďme se podívat na ukázkovou aplikaci, tak jak jsem ji tady teď napsal. Je velmi jednoduchá. Když se podíváme do jejího backendu, tak tady mám jednu vlastnost, která se jmenuje memory uncached time, která je typu lazy off date time a která mi vrací aktuální čas. Proč tady používám to lazy off date time a ne date time jako takový, tak o tom byla řeč v jednom z předchozích pokračování tadyhletoho seriálu o cacheování. No a mám tady HTML nebo CSHTML file, který mi ukazuje pro kontrolu jako první aktuální datum a čas z view infrastruktury bez jakéhokoliv cacheování a potom mi bude ukazovat různé varianty cache. Takže teď tady ukazuju tu memory uncached time, v backendu je necacheovaná, cacheovanou ve view infrastruktuře pomocí elementu cache expired after 5 sekund. Ještě jsem si tady tu ukázkovou aplikaci vylepšil o to, abych nemusel pořád do kolečka refreshovat, že se mi refreshuje automaticky každou sekundu. Když si tady tuto aplikaci spustím a zobrazím stránku v prohlížeči, tak horní hodnota, která cacheovaná není, se mi mění s každým požadavkem, každou sekundu a ta spodní hodnota se mi mění jednou za 5 sekund, protože je jinak cacheovaná v rámci té view infrastruktury. Pojďme si teď upravit tu aplikaci takovým způsobem, že přidáme ještě třetí hodnotu, která bude cacheovaná, ovšem ne na úrovni view infrastruktury, ale na úrovni, řekněme, backendu, nebo v tomto případě toho view modelu. Abych mohl něco takového dělat, tak si musím nainjektovat službu eMemory cache. Vytvořím si tady public index model konstruktor a nechám si tady nainjektovat službu eMemory cache, přičemž ta se nachází v namespaceu Microsoft Extensions Caching Memory. A udělám si tady z toho field a pro jistotu si tady přidám null check. Tak, celku standardní IOCDI konstrukce. No a udělám si tady metodu public. Metodu budu psát asynchronně, ale to, co budu popisovat, tak má i synchronní API. Nicméně obvykle, když pracujeme s něčím, co cacheujeme, tak používáme asynchronní API, protože je to typicky nějaká databáze, disk nebo síť. Takže to rovnou budu psát jako async task on get async. A mám tady k dispozici tu memory cache, ze které budu chtít načíst nějakou hodnotu. Jenomže kdykoliv pracuju s cache, tak musím počítat s případem, že tam ta hodnota není, protože cache vyexpirovala, nebo se ptám poprvé, nebo něco takového. A tudíž potřebuju mít možnost, když tam ta hodnota není, tak si ji nějakým způsobem vygenerovat, načíst ji třeba z té databáze, nebo něco takového. A naštěstí proto tady mám speciální metodu, která mi zařídí obě dvě tyhle ty záležitosti.
Začnu tím, že si tady vytvořím novou propertu, která bude typu DateTime otazník a bude se jmenovat Memory Cached Time. A tadyhle tu proměnou, nebo tuhle tu property, budu chtít naplnit tou hodnotou z cache a pokud nebude nic v cache, tak vymyslet tu aktuální hodnotu. Takže řeknu, že this memory cached time rovná se await, protože volám asynchronní metodu memorycached.get. A mám k dispozici několik variant. Buď to mám metody get, potažmo get async tady někde možná je, nebo taky ne, nevím. V každém případě to, co mě bude zajímat, tak je metoda get or create async, protože ta mi umožní plně implementovat tu logiku, kterou u cache potřebuju. To znamená, vytáhni mi hodnotu z cache a pokud neexistuje, tak ji vytvoř a do té cache ulož. Takže get or create async. Jako první tady zadávám parametr key, který říká logický klíč, pod kterým tu hodnotu v cache najdu. Ten klíč musí být samozřejmě unikátní v rámci té cache, unikátní v rámci aplikace. Takže já si tady dám nějakou hodnotu current time. A druhou hodnotou, druhým argumentem je funkce, která mi vygeneruje tu hodnotu v případě, že v cache nebyla nalezena. Dostanu tady na vstupu eCache entry, si to pojmenuji entry a napíšu si tady lambda expressionu, která v první řadě vygeneruje tu hodnotu, kterou je zapotřebí. Takže vrátím task.fromResult dateTime now. V reálu bych samozřejmě nepoužil tady task from result, použil bych nějaké asynchronní volání entity frameworku nebo něčeho takového. Nicméně pro účely dema to píšu sice jako asynchronně, ale nemám k dispozici to asynchronní API pro zjištění času logicky. Nastavím si parametry té cacheované položky. Budu používat absolutní expiraci, určenou ale relativně od okamžiku vložení, to znamená ne tu sliding expiraci, která se posouvá s každým dotazem, ale tu, která mi po 5 sekundách v tomto případě vyprší, takže absolute expiration relative to now, timespan.fromSeconds a řeknu, že se to bude cacheovat 5 sekund. Mohu tady pomocí vlastností té entry nastavit další parametry toho cacheování, podobně jako v případě té output cache. To bychom měli, takže si jenom zobrazím tu hodnotu. DT object cache memory. A tady si nechám vypsat model.cached memory cached time. Uložím provedené změny, aplikace se mi refreshne a mám tady tři hodnoty. První hodnota se mi neustále mění s tím, že je necachovaná. Druhá hodnota je cacheovaná na úrovni view infrastruktury a tadyhle ta třetí hodnota se mi mění taky jednou za 5 sekund, ale je držená v tom backendu. Že se mi to tady rozsynchronizovalo, s tím si nedělejte starosti, protože já tady používám hot reload a to znamená, že ta aplikace se nemusí překompilovat, aby se projevily změny, takže proto se mi rozsynchronizovaly ty cache mezi sebou. V reálné aplikaci, když si to tady natvrdo spustím, dám si tady Ctrl F5, v reálné aplikaci ty hodnoty budou samozřejmě tak, jak jsem to teď napsal, synchronní, protože ta aplikace bude vlastně skompilovaná v jednom okamžiku, takže tady vidíte, jak to vypadá po tom reálném nasazení. Objektová cache je velice užitečná záležitost a ještě užitečnější je tadyhle to jednoduché API get or create async, protože nemáte zapotřebí si vytvářet nějaké složité API, které ve chvíli, kdy tam ta cache není, nebo není v cache ta položka, tak ji vytvoří, aby to bylo pokud možno thread safe. Takže tadyhle ta metoda get or create async je velmi, velmi užitečná.
Ta memory cache je součástí ASP.NET Core. Pokud používáte Razer Page nebo MVCčko, tak ji ani nemusíte nikde registrovat do IOCDI kontejneru. Já tím, že jsem si tady zaregistroval @RazerPage, tak se mi automaticky zaregistrovala ta cacheovací služba. Nemusíte tu službu ani nějak zvlášť konfigurovat, ale možná to budete chtít udělat. Protože tak, jak jsem to tady teď nechal nastavené na těch defaultech, tak je tam problém, že ta cache nemá žádný limit. Nemá žádný limit, může zabírat tolik paměti, kolik je v tomhle okamžiku k dispozici na tom serveru, a to možná nechcete. Možná chcete omezit paměť, kterou bude mít ta cache k dispozici, a v takovém případě můžete nastavit pomocí set size a size limit a tak dále, tak můžete nastavit maximální objem dat, které jste ochotní v té cache uchovávat. A v případě, že by mělo dojít k zabrání většího objemu paměti, tak to ASP.NET nedovolí, nebo také to nedovolí. Pokud byste to chtěli používat, pokud byste to chtěli řešit, tak se podívejte do dokumentace na tu stránku, kterou tady vidíte, kde je podrobně popsáno, jakým způsobem se to konfiguruje a jak to celé vlastně funguje. Nicméně podle mého názoru tadyhle ta memory cache je užitečná pouze pro velmi jednoduché cacheovací scénáře. Pro složitější případy je lepší používat distributed cache, o které si ale povíme příště.